Rising Zombie. No, jako... Jasně tady, že? No, důležitý věc určitě. Jo, že tady to je vlastně nůž, tady jsem si koupil na dovolený, vyscelovací nůž, velice dobrý. A je více účelový, má i zapalovač. A má to i zapalovač, je to zapalovač, tady to má zapalovač protivětrový, tady to má vyscelovací nůž. Takhle mám ještě jeden, vlastně. Taky zapalovač. A nůž. To je výborná věcička, že jo? Prakticky všude dostání. A tady to, no, to je můj miláček z Afghánistánu.